Milovníci umění se můžou těšit na nové vnitřní prostory galerie Mánes. Na galerijní část bude navazovat kavárna. V patře vznikne místnost pro 24-hodinovou ostrahu a suterén nabídne například multifunkční sál. Multifunkční sál je vlastně nový prostor, který v Mánesu dopasovat nebyl a který nám do značné míry nahrazuje tu spodní galerii, čili prostora poměrně dost velké, ono je to vlastně dvojsálí, které bude technicky i prostorově dispozičně vybaveno tak, aby mohlo sloužit prostě nejrůznějším účelům, od specifických výstav přes nejrůznější společenské události a tak dále a tak dále. Ze Slovanského ostrova bude jednotlivá podlaží galerie spojovat výtah. Proměny se dočká také světlík nad hlavním výstavním sálem. Pod ním bude například plachta, která bude moci zastínit největší místnost galerie. Je to stávající prosklení se mění za velmi sofistikovaný zasklívací systém vlastně tří nezávislých skel s různými tepelně izolačními a světelně izolačními vlastnostmi. Díky tomu ten světlík oproti stávajícímu stavu trojnásobně stěžkne, čili samozřejmě ta nosná konstrukce se zase musí tomu malinko přizpůsobit, ale zároveň se tam všechny ty původní prvky hodnotný zachovávají. Úkolem do budoucna bude udělat Mánes bezbariérový a snažit se rozšířit galerijní část směrem k tančícímu domu.